je to kurně prestižní, je to ještě jako, už taky nejsem jen mladší, už taky jako ty dveře jsem jenom musel otevřít tolikrát na nějakou jako velkou věc. Ideální plán je to vyhrát. Jakmile postupem přes ten zápas a budu pokračovat nějak dál, tak je to prostě kurně životní úspěch. Co ti budu povídat, jako to žrádlo mi chybí teď. To jsem byl bohem, jsem chodil vlastně na víno, jsem chodil na tohle. Celkově mě to vaření prostě baví a já jsem byl přihlášený do reality show. I mojí mámu jsme naučili smaso. Když si vezmeš, co postupuješ v MMA, tak prostě to není na to, aby ses viděl prostě na živou bytí. Radši pojďme si pomoct a jdem porazit tu Evropu. Protože podle mě je velká díra v tom managementu v sportu tady, jakoby v MMA. Nechtějí do vychovávání. Ale 2,5 chlapa. Jo. Já jsem fakt chodil venčit psa v pantoflích. Partnerem pořadu je Form Factory, největší síť posiloven v České republice. A Brain Market, první český game changer e-shop pro zdravý životní styl. Ahoj, zdravím všechny fanoušky, tady další Uppercut a mým hostem je dneska další bojovník oktagonu, amatérský kuchař, milovník dobrýho jídla a pití, otec, manžel, Matouš Kohout. Ahoj, kámo. Ahoj. Český nejdy, já jsem ještě měl říct. No, trošku, já jsem trošku zarostlej, ale... Ty jsi trošku zarostlej. Když se ohlím, tak tam je trochu vidět. Yes, čeká tě velký zápas, velký pyramidě, tips pro Game Changer, druhý ročník pod oktagonem, velká pyramida o milion euro, vlastně, který se rozdělo mezi všechny bojovníky, který se toho zúčastní. Jak to teď probíhá, tvoje příprava? Máme vlastně nějaké 2 týdny do prvního zápasu. Ale no, tak příprava jako probíhala tak nějak standardně. Byl jsem v Polsku, bohužel víc jsem toho nestihnul, byl jsem 14 dní, ale padlo to na dobrou půdu, na úrodnou půdu. A do toho vlastně se tady točíme jak s Hradcem, že jsme do Hradce, oni k nám. Plus jsem zařadil, už vlastně před posledním zápasem, tak jsem chodil k Andrému na sparingy. Takže příprava dobrá, no. Jediné, co je blbý, je ta dieta. No právě, dieta, ty jsi vlastně chodíval dlouhou dobu lehkou váhu, pak jsi přešel do veltru s tím, že teda dobrý, tak lehká váha stačilo tady se mordovat se schazováním do 70. Měl jsi jeden zápas ve veltru a teď zase jdeš zpátky, no, tak co? Je to ten paradox, že vlastně minulý rok byl veltru, ten game changer, teď kontrola do lehký, ale bylo to vlastně to, že mi pak volali, máme vlastně manažer Pavel Touš. A první reakce byla, že nechceš, ne? Jako první reakce, že se tak byla, že se zbláznil. Použil jsem telefon a začal mi to štrotovat v té hlavě. No. A říkám, ty, ale je to kurně prestižní, je to ještě jako, už taky nejsem jen mladší, už taky jako ty dveře jsem jenom musel otevřít tolikrát na nějakou jako velkou věc. Takže jsem se spojil vlastně s trenérama a hlavně se svým kondičním trenérem, který vlastně mi pomáhá s tou stravou. Ten mi řekl jako, hele, pojď do toho, bude to hnusný, ale budeš pak litovat, když do toho nepůjdeš, což jsem to takhle jako hned brál. No, takže... Budeš teda jako nějakou, než poslední, ale jednu z těch vlastně největších šancí dokázat v kariéře, jo, vlastně ještě něco pořádně velkýho? Tak, myslím si, že určitě tohle se jako, jsme viděli, že vlastně ten první ročník se extrémně povedl, takže ten druhý je ještě nabitější než ten jasně, minulý, takže si myslím, že jakmile postupem přes ten zápas a budu pokračovat nějak dál, tak je to prostě kurně životní úspěch. Pokud by se všechno podařilo tak, jak má, tak jsou tam 4 zápasy za rok v lehký váze. To si nemýval, ani když si vlastně v té lehký tak nějak býval, že vlastně co 2,5, co 3 měsíce vlastně zápas. Já teda jsem byl vždycky zápasový typ, jenomže v té vlastně i tím, jak se rozrůstali oktagon, tak samozřejmě pak těch šancí, jako se někde ukázal, bylo mý. A vlastně já si myslím, že možná 3 zápasy jsem měl rekord. No ale pojďme popsat právě, jak to bude nepříjemný skrz tu váhu, skrz tu 70, kterou prostě z mýho pohledu, že jsem tě prostě vídal poslední tvoje zápasy ještě před tím přechodem do veltru zpátky, v ten den toho vážení, v pátek ráno vlastně, tak úplně vyždímaný, jakože úplně vysušenej. Ale... Tak jak to vlastně jako bude náročný takhle celý rok, kdybys tu váhu celý rok až do prosince vlastně měl takhle dávat pravidelně? Zatím se jako nedokážu s tím jak povásat, ale u mě byl i velký problém, že já jsem vždycky tu váhu vystřelil hrozně vysoko. Tím, jak jsem nevěděl, kdy bude další zápas. Tak se vypapal vlastně potom, že jo? To jsem si holdoval, to jsem byl bohem, jsem chodil vlastně na víno, jsem chodil na tohle. A pak vlastně ti to volá, já hele, za 8 týdnů, takhle budu vědět, že se budu muset nějak hlídat. Takže to bude taková jako kontrolovaná dieta během toho celého roku. No.
Hustý. Tak, no, takhle, takhle bych to měl v plánu, až to ideální scénář, že to bude kontrolovaný a budu vědět, že prostě takhle, když vyhraju, budu vědět, tak víš, že kdy, jsem jasně. A vím, že dobrý, dám se 14 dní volno, ale pak prostě najdu nějakého režimu, který by dával hlavu opatu. Jak moc takovýmu vlastně, jako, jak říkáš, bohemovi nebo labužníkovi bude během toho celého roku chybět to jídlo, chybět to, že vlastně si neužiješ v úzovkách tak moc po tom zápasu tu euforii právě tím jídlem? Ale no, tak to ti budu povídat, jako to žrádlo mi chybí teď a kdo sleduje moje sociální sítě, tak ví, že prostě v jídle si holduju a hledám si ty cestičky, aby to jídlo bylo aspoň nějak dobře vypadalo a bylo hlavně chutný i v té takže nejenom zdravý a jako nutričně správný, tak, ale prostě tak. I dobroty, že? No, přesně, no, takže ale jako v hamburger s hranolkama, tak to jako na to se asi těším nejvíc, no. Jenom ten vlastně ten den po tom zápase. A tak, no, protože vlastně taky jsem si říkal, že vlastně ty poslední zápasy, co jsem měl, tak jsem taky jako do toho zápasu to nekontrolovatelně jet a taky prostě člověk má nějaký příjem 2000 kalorií a najednou tam pošle 6, tak je jasný, že to tělo jako to bude v háji, i když je to rejže a podobné jako věci zdraví. Ale prostě takže si fakt to budu muset, jenom mám v plánu to všechno udělat jako do krabiček, tak aby to bylo, jak to má být. Co tvoje nálady takhle tohle období? No, možná se zeptám manželky spíš. No, to zrovna včera jsme se o tom bavili a ta říkala, že už se taky těší, až to budu mít za sebou. A, jo, a taky pustíme tu pasáž, jak říkáš, to teda bude celý rok takhle no. V ideálním světě, že jo? Tak byla, samozřejmě, ona mi ten úspěch přeje taky a drží jako v tomhle jsem se mnou, ale samozřejmě je to pro ní těžký, když jsem prostě výbušnej. No, jak se to projevuje, jak seš jako výbušnej, nebo... Ale no... Takhle, třeba... Vytočíš jako spoustu drobností, jo? U dcery, tak opakuju cokoliv třikrát, tak jsem vsteklej hned. A vlastně manželku, tak jsem něco požádal minule, začal jsem něco, jako fakt, že jako já nejsem normálně. Začal jsem fakt jako vsteklej na ní, jako, jestli mi prostě nemůžu prostě s tím pomoct, že jako o co jde, o nic, tak ať se jako to. Takže jsem takový prostě startovací teď. Proto ty děkovný řeči vždycky, který směřují na manželky. Tak je to, po zápase. Tak je to i pro ně určitě obě, takže myslím si, že když oni mají to své období menstruace, tak bychom taky měli být trošku schujovější, že ty nervy pracují a to vidím tady u sebe. A my jsme se zrovna sešli teď, že já dieta, ona tohle z toho a to jsme si pokládali. Italská Roma se jako. Tak, pokládali jsme si telefony. No a pomohlo ti vlastně to, co ty zažíváš v té dietě, právě k chápání prostě jako třeba ženského cyklu nebo k ženským náladám a tak? Ale jo, tak já to chápu, já vím, že když ona třeba přesně jsem nebyl v dětě a ona byla taky startovací, tak já i zrovna jsem takový, že nejsem jako úplně hádací typ, takže já radši jsem vždycky sklopil hlavu, odešel a ona to nemá ráda, že třeba ona se chce občas pohádat a já radši se zbalím a odejdu se psem a jdu pryč. Pojďme to vyřešit. No, já odejdu a oni se řeším. No. Ok, z kolika teda jsi schazoval teďka? Začínal jsem jak na konci roku, že vlastně Vánoce jsem ještě jako tak nějak propluval, ale já jsem vždycky byl nemocný, takže jsem ani nejedl tolik. Takže jsem začínal na 87. A do 70. No, je to peklo. Takhle, to nemůžeš říct jako normálním lidem. Když se teď jsme byli na nějaký rodinný oslavě a teď kolik ti chybí, říkám 11 kilo. Ale všichni, cože 11 kilo, a tím, že chybí 11 kilo, říkám, tak prostě mi zbývá 11 kilo, neřešte to dál. No a jde to podle plánu teďka? Tak vždycky to může být lepší. Může to být lepší. Samozřejmě už jako oproti třeba zápas, co jsem měl to poslední s Karolem Ryšavým, tak jsem byl ten jsem už jako kilo ještě před líp na tom než minule. Řešíš ty i nějaký zdravotní rizika tady tohohle celého procesu, obzvlášť, že vlastně schazuješ jako takovýhle dárdej? No, to bylo právě ono, že jsem to kvůli tomu byl ten přechod, ale pak jsem to právě řešil i s těma trenérem, s tím kondičákem, kvůli tomu, že vlastně jsou tam nějaký rizika, že by to bylo 4x za rok to odvodnění, tak konečně takhle, tak jestli to nebylo nějaký následek, takže jsem to řešil a prostě pak pro mě ten veltr bude.
Já jsem to jednou řešil kvůli jednomu dokumentu, který jsme točili ještě kdysi dávno na Seznam, právě o schazování v MMA. A měl jsem tam poznanou odbornici vlastně jako lékařku z úplně jiného prostředí, jo, která se o ty sportovce tolik jakoby nezajímala, nebo nebyla vyloženě prostě jako lékař nějakého MMA bojovníka, a říkala, že prostě zdraví tělo, nějaký ten tu absenci té vody 2-3 dny prostě dokáže vydržet, ale pokud tam prostě přesně není něco dalšího vevnitř schovaného, co třeba ten člověk jakoby nemusí vědět. A samozřejmě potom se to sčítá s každou dalším, s každým dalším tím schazováním, už to třeba může být horší a horší. Jo, tak, víme i z toho UFCčka, že a ve Vanevsi myslím, že dokonce umřeli při tom schazování s tou vodou. Takže jako je to hazard, to je, mě to vlastně, můj kamarád, tak mi to tady ze zdravotnictví, jak mi to vysvětloval, to je jako, když máš tu karmu, tak jako, když ti pracuje prostě něco, do něčeho posíláš, že potřebuješ energii a nemáš jí. Tak jako to pak... Takže jako nejlepší varianta je taková prostě jako schodit vyloženě jako jídlem a dietou a pak na tu vodu nechat co nejmí vlastně. Tak to je jakoby můj účel, a proto jsme chtěli, abych, když začnu zavodňovat, tak měl 78 kilo, což se trošku jako už blížím, ale samozřejmě tam ještě není. No. Ale jako byly extrémy. Vlastně s Honzou Širokým, tak jsem začínal zavodňovat s 81. Takže jako extrémně jsem taky zažil. Takže na té vodě vlastně jako potom těch 11 kilo jako... A vlastně když jsem byl ve Ville v té výzvě, tak tam vlastně se ani nevěděl, kdy budeš mít zápas. Tam si hrozně trpěl, tyho, to si pamatuju, v tom jednou díle. A tam se vlastně ani nevěděl, kdy budeš mít zápas, takže se ani nemohl připravit jako na to zavodnění a pak jako pomalu pouštět tu vodu. Jak tě tam vyndávali z vany, přece víš. A tam jsem dělal vlastně 8 kilo za 2 dny. Jo. No a jak by to teda mělo být ideálně podle tebe? Jakože tak, jak to má prostě třeba, jak jsi říkal, One FC, že se váží jako v ten den zápasu, ale nebo... jako, jestli se ptáš jako na, jak by to bylo pro mě úplně nejlepší, tak nejlepší byl Underground. Jo. Pardon. Underground tam se vlastně... v ten den vážení, nebo co? To svážil ráno, v poledne nějak, ne? No, okolo oběda a večer jsem měl zápas. To je za mě prostě, a hlavně si vím, že jsem mohl mít každý 14. zápas. A to bylo pro mě úplně nejkrásnější období, no. Jo. Underground se vyhrál, takže jo, to, i díky to tomu další, myslíš? To je další věc, ale ne, ale protože prostě mám rád zápasení. Jo. Vlastně můj rekord jsou 4 zápasy za měsíc. Jo, to bylo v tajském ještě, že jo? To bylo v tajboxu a vlastně měl jsem jeden titulový zápas, pyramidu a pak ještě jeden zápas na konci za měsíc. No takhle, když se podíváme, jak vlastně, ale teďka zdemolovaný chodíš z těch zápasů, každý zápas je o nějaký obrovský kát, tak... No, tak ale dost má, ty fotky vypadají dobře z toho zápasu. Je to takový upírský trošku, no. OK, Game Changer, na koho se nejvíc teoreticky těšíš? Prostě teď tě čeká samozřejmě Legersky v odvetě, ale kdyby to dobře dopadlo, postoupil si, tak je tam nějaký jméno, s kterým bych si to jako vyloženě chtěl pinknout, dost těch zvířat se ti tam prostě dobře ale, no, líbí. Je to prostě prašek jak vůj, jako tady. Mě se právě ptali, když se ptal, jako, koho bych si přál do prvního kola, a říkám, hele, já fakt jako nevím, já jsem rád, že to dělají za mě, protože jako vyber si jako tady jako nevezmeš si, já nevím, postojáře, a teď tak co, tak si vezmi asi jinýho z wrestlera nebo něco, je to prostě jako víš, že fakt je to buď a nebo, no, tak uvidíme. Po tom prvním kole vlastně, pokud to bude stejně, jako to bylo vlastně loni, bude to stejně, tak si budete losovat čísla a budete se sami vlastně nasazovat do toho pavouka. No, tak tam to bude zajímavý, jakomu se postavíš potom, že? Taky jako budeš mít jako... Ale to máš hlavně jenom chvilku na to rozmyšlení, že? A jenom vlastně skončí zápasy a ty musíš jako si prohlídnout všechny ty lidi, aby si zhruba věděl, kdo tam jako zůstal, že? Jo. Jako bude to, jsem na to sám zvědavý, takže věřím, jako, že postoupím a jsem pak zvědavý vlastně, jak dlouhý vlastně bude i ten večer, protože taky tiskovky tohle a jak to celý bude vypadat. Bylo to dlouhý loni, si pamatuju, no, že nějak ve dvě jsme teprve končili jako celý ten program, co si pamatuju. Já jsem rád, že to manželka teď nejde do Ostravy. Takže lahváče jenom budou asi. Ne, jo, ale že hlavně, že tam nebudu muset na mě čekat. Vždycky mi nadává, že na mě čeká, když jsou ty tiskovky. Takže... Ale máš to někde v hlavě, že víš, jakože vzadu, jakože no, někde už tam je, už bych asi měl jako končit jo, tady ty věci. Jo, já spolu tu vlastně na Štvanici, tak jsem měl tiskovku a ona tam vlastně byla sama, čekala na mě. No nakonec už jí to nebavilo, jak se zbalila, já jsem úplně vylezl, říkám, že seš, a ona už jsem jela domů, říkám, tak se vrátí, tak se mě tady nechají samotný, ale jdu kvůli tobě domů. Je to těžký, no.
OK, čekáš teda odveta s Matoušem Legerským. První zápas byl na, Štvanici, že jo? Taky Štvanice, no. To bylo zrovna ono, když mi volalo. To bylo ono, jasný. Ten první zápas si prohrál, nebylo to nějak jako moc ale bylo to těžká prohra. No, my se právě do toho třetího kola, kdy mě už chrtil, tak jsme vlastně do toho šli, hele, to buď a nebo. Jasně. Ty do toho prostě co dáš, ten průběh toho třetího kola byl dobrý, akorát jsem tam udělal chybu, za kterou mě prostě takhle zkušený frajer potrestal. No a co budeme dělat, aby ta chyba nebyla znova? No připravuju se na to. Jak jsi to vyhodnotil? Hele, jako jsou to dva roky, takže já věřím tomu, nebo vím, že jsem se posunul korhle v té zemi a prostě nebudu se tam s tím jako válet, nechci, takže. A sedíš i ty jako výhodu, že vlastně jdeš teďka z Veltru? Že tam vlastně to lidský by jako nejtěžší mezi nima, nebo vlastně nejsilnější? Je to jako samozřejmě na můj styl, je to příjemný, že já jsem vlastně ten, který rád tlačí a valí ty lidi, tak si myslím, že ta silová převaha bude fajn. A mě ten jako welter prospěl v tom, že jsem se vlastně odpočinul od těch diet, takže pořád jsem takový, jako, že ty tréninky fresh. OK. Držíme palce každopádně. Děkuju. No lákadlem jsou samozřejmě i ty peníze. Kolik tam je za první kolo, když vyhraješ, když postupíš? No, mám jako dvakrát takový peníze, teď jen tenhle zápas mám dvakrát takový peníze a pak se to stupňuje jako hezky se to stupňuje. No ale ty jsi někdy říkal, že jako primárně to nebyl ten jako půd toho, že do toho jdeš, jak to? Tak já, tak to může, ten kdo mě zná, tak to může potvrdit, že já prostě nejsem jako já to. Když si vezmeš, co podstupuješ v MMA, tak prostě to není na to, aby jsi viděl prostě na živou bití. A nikdy jsem to tak neměl, já jsem vlastně i ty zápasy, když jsem začínal třeba s Thai boxem, tak jsem zápasil za 15 korun za 2000. A já jsem se jenom modlil, aby to bylo třeba v pátek, abych v sobotu mohl jít do práce. Takže já jsem byl jako takový, že jsem to dělal spíš kvůli tomu, že mě to fakt bavilo. A ty peníze jsou prostě bonus jako navíc pro mě. A to je i tady, takže jestli postupím až do toho finále, tak pak můžu už nevyšlet, co vůbec bych dělal s nějakým penězma. Teď já tím vůbec nepřemýšlím a teď je to pro mě o té prestiži. OK, prestiž, tak pojďme na prestiž, jak se ti líbí vlastně ta expanze OKTAGONu, to, že dneska teď nejenom v Game Changeru, ale v každý té váze přes kvalitňou ty žebříčky, vozí se vlastně jako zahraniční borci, jezdí se na turné vlastně do Německa, do Anglie, rozšiřuje se to a stává se z toho vlastně taková ta Evropská liga mistrů. Tak jak to tebe jako českého kluka, prostě bojovníka, tohle z toho baví, nebo co to pro tebe znamená? No, tak já jsem samozřejmě rád a jsem rád, že jsem v té organizaci, protože vlastně už jenom to, že tam jsem, byl jsem v nějakým žebříčku, byl jsem vlastně v lehký váze, jsem byl snad 4 nebo 5. Ve Veltru, než se udělal, že jsem na desítky, tak jsem byl 15, takže jako už jenom to je pro mě úspěch a s každým vlastně turnajem je vidět, jak ten OKTAGON je prostě veliký a já si pamatuju, že když jsem byl v Tajsku, tak všichni věděli, co je OKTAGON, že tam máme 20 000 lidí v aréně a podobně a je to prostě, je to krásnější, že to je československá organizace. Vnímáš to teďka tak, jakoby, že poslední dobou se ty rivality mezi českýma nebo československýma klukama trošku jako upozadily a je to spíš takový, tak, že tak teď jsme Češi a jdeme prostě proti, nebo i nás těch pár Čechů, který vlastně jako se na těch žebřících udrží a jdeme proti těm zvířatům prostě z celý Evropy nebo světa? Jo, nebo takhle, působí to na mě tak, co jsem se jako zbavil s těma ostatníma zápasníkama, že to takhle jako mají všichni nebo většina. Že radši pojďme si pomoct a jdem porazit tu Evropu, než že bychom se sekali spolu. A tak to je zase hezký, ne? Jakože. Jo, tak hele, tak je nás kolik dohromady se Slovákem 16 milionů. Jsme tady proti celé Evropě, takže musíme si pomoct. Je tady prostě pár gymů, že jo, těch kvalitních, který samozřejmě před 4 lety, ještě třeba v době undergroundu, který si ty vyhrál, tak prostě tady byly nějaký jako drobný rivality, nebo i větší rivality, že jo, dneska trénujete, sám si říkal, že jako ty člen Gorily, jedeš tamhle s Andrem trénovat, jezdí k vám Patrik Kinsel, jezdí k vám prostě Kozmič, že jo, z Primátů a tak. Já jsem nějakým rozhovoru říkal, že než abych si vybral Ronyho, tak se radši pomůžem vzájemně do nějakého zápasu, protože přesně jsme jako jsme tam tři vlastně Československo, takže je to mazec. No tak to je hezky, jak se to posouvá, že tady ty spory vlastně jako dali trošku super. Boka.
Okay. Super. Super, David Kozma, Patrik Incel, ještě držíte svoje, co to jsou, soboty nebo soboty, neděle? Soboty. Jo, stále. Teď jsme vlastně, v sobotu jsme byli v Pardubicích, protože tam je klec, takže jsme byli svoušat ještě klec před tím zápasem, že to držíme, no. Co ti to dává, tréninky s takovým adle vlastně jako velikánama tý český? Ale já jako vidím ten posun, každý, jako u toho Patrika, jako Patrik je za mě jeden z, nebo s Prochajdou jsem vlastně neviděl jakoby kluky, kteří by se nějak posouvali a brali to jako mentálně, že furt jako je tam nějaký vidět posun a chtíč být jako lepší a lepší. A je to prostě pro mě tyhle trénovat s nima je pro mě prostě inspirující hrozně, takže a hlavně mám jako šanci se taky s nima zlepšovat, takže já s tím Patrikem vidím, já jsem s ním trénoval, mě furt tam někde válí tohle, ale já jsem pak přijel do Polska a vlastně s těma svýma váhovkama, s těma 70kama jsem normálně vstával, kdyby byly v spírkách, že je to prostě, vidím každý, jako každým tréninkem ten posun. Jak vidíš ty jejich kariéry teďka v tuhle chvíli? Patrika čeká vlastně obhajoba s Vavřiňákem. David by se chtěl vracet, říkal mi tady v podcastu, že by se chtěl vracet v Edenu, ale ne o titul, nějaký jako rozsehřívací zápas. To už by mělo být nějak to, už to tam má, není jako potvrzený, ale už by tam měl být. No, Patrika vidím jako, si myslím, že vyhraje Patrik. Patrik je fakt jako, říkám, neznáme takovýhle jinýho prostě, který by každý týden přišel na trénink s nějakou novou věcí, kterou by se nějak naučil a dávali hlavně do toho sparingu a podobně. A hlavně já toho kluka znám, Vavřiňáka, vlastně já s ním trénuju ve Smoku, když tam jezdím. Takže tam jako, tam bych si, takhle, kdybych si měl sázet, tak bych si sázet na Patrika. A Davidovi přeju, jako doufám, že prostě to vylepší a vrátí se vlastně na tu vlnu, kterou prostě měl, že jo, tu auru, kterou on měl. A je vidět, že jako pracuje, začal chodit na boxy a různý další tréninky, takže věřím tomu, že se vrátí vítězně. Zdravý a aktivní život je skvělý. Hýbej se pravidelně a tvoje tělo ti poděkuje. Já cvičím ve Form Factory. Ať už chceš makat na síle, nahonit kondičku na kardiu, cvičit s vlastní váhou, skákat přes švihadlo nebo vyházet ruce s bojovníkem oktagonu. Všechno je tady možný. Vyber si gym, který máš nejblíž. V Praze jsou hned na 14 místech a pobočky najdeš i v Brně a v Ostravě. První vstup navíc budeš mít zadarmo. Léto se blíží, tak makej! Ty ale zároveň vedle vlastně trénování sebe samýho, tak si trenér i několika svých klientů. Bereš si třeba něco právě od Patrikova přístup jako trenéra do toho trénování tvých lidí? Ale to asi ne, tak ona většinou ty tréninky těch normálních lidí, jak jsou takový, že oni to mají jako hobby. Takže vlastně oni ty máš hobíky teda, nepřipravuješ nikoho na nějaký jako amatérský zápas? Ne. Máme vlastně hobíky, vlastně většinou jsou to kancelářský lidi, že ty se přijou prostě vypotit a většinou mi pokecat, že to má jako společenskou událost. Takže a Ondra Novotný k ním. Ten už dlouho nebyl. Už dlouho nebyl. Nebyl. Ale trénoval jsem dlouho vlastně. Jo. Tak my se vlastně seznáme od mých 17 let, to je skoro taky 15 let třeba. Jo. Takže dlouho jsme to, ale samozřejmě i s tou expanzí asi ta profesionalita v tomhle směru určitě. Je u něj, aby se pak lidi naspojovali, že kohouty tam furt tak ono jenom kvůli tomu, že jsou kamarádi. No jasně. Ale tak to je přesně ono, že jako furt je ten rybník minimálně teda v Česku tak relativně malej, že tam tady tyhle ty věci se vůbec vlastně jako nedají říkat, protože to by se nikdo nemohl bavit s nikým, tak, že jo? Tak, přesně. Jo, nejsme Amerika, kde je milion prostě států a milion gymů a možností, že jo? Tak dřív nebo později narazíš na někoho, koho buď máš rád nebo nemáš rád a tady ty malý války, prostě to já to úplně nenávidím, co se tady v tom prostředí občas jako dokáže vykonstruovat. No. My jsme vlastně furt jako máme dobrý vztah, ale prostě z toho se opustilo, což, nebo já jsem se o tom nikdy nebavil, nebo jsem se ani na to neptal, ale vyvodil jsem se z toho, že prostě je to čistě takhle profesionální věc, ten Ondra. No a teď mě teda napadlo, když znáš Ondru, tady říkáš 15-16 let, tak jaký byl před 15-16 lety, dneska ho samozřejmě všichni známe prostě, ať už z televize nebo z oktagonu nebo tady z toho prostředí. Dřív vlastně dělal jenom moderátora akcí, tomu vždycky šlo, on jako to prostě, já neznám lepšího jako hlasatele,
je to hlasatel. Hlasatel, který by prostě měl takovou energii a hlavně i do toho, když komentuje, tak vlastně taky má hrozně jakoby přehled a je takový hrozně trefný, že jako občas tam hodí nějaký vtip a který tam prostě sedí a má tam bejt, takže je jako v tomhle tom je excelentní. No. Nebál ses teďka třeba v posledních letech, já nevím, na tom tréninku prostě na něj, nevím, zařvat prostě, nebo ho opravit nějak, nebo být přísný na něj a tak? Vůbec, já mám to právě, mám někde v telefonu, že budu mít video, jak se mu směju, že jsem ho úplně uštval. No, jsme možná měli nějaký sparing, myslím, že jsem ho uštval na sparingu, takže jsem se tomu smál. No. A pak druhý den jsem zkonal, tak s tím zápasem prostě v autu hraně nepočítal. Ne, tak to jako naštěstí nebylo, ale takže jako to já to je ono, to je ta profesionalita. Já zase musím tu trenéřinu udělat tak, aby oni z toho něco měli a ono zase to ono. Takže každý to svoje, to je asi tak, jak by měl. OK. A je to teda to, co bys chtěl potom dělat, já nevím, po kariéře, samozřejmě k tomu máš ještě daleko tady ty myšlenky, ale je to zase váš to semínku, jako, nebo je to spíš jenom aktuálně prostě nejpříjemnější cesta k penězům? Samozřejmě je to cesta k penězům, v fuzovkách snadným pro mě, ale jako mě ta trenéřina baví a i tím, když jezdím na ty kempy někam, tak koukám vlastně, co občas dělám s těma trenérama, tak to pak aplikuju na ty svoje kluky. Takže jako ta trenéřina je jedna varianta a teď ještě mám někde tady vzadu v hlavě, že bych ještě nastoupil na management sportu zpátky na dálkovou školu. To byste nedodělal vlastně, že vošku? Dodělal bych si vošku třeba a protože podle mě je velká díra v tom managementu v sportu tady, jakoby v MMA, protože vlastně... Co byste dělal, jako potom agenta nějakýho, nebo? No, asi tak, protože vlastně tady nikdo není. Vlastně většinou to dělají ty trenéři, se baví vlastně skrz OKTAGONu nebo jinýma těma asociacema, takže to je taková díra, která někde mi to teď mám tady v hlavě někde, no. Tak je dobrý, že vlastně jako seš... v tom prostředí už nebylo by to jako, že jdeš do novýho, že se musíš skrz ty trenéry vlastně jako dostat k těm bojovníkům. Znám všechny, že jo. No jasně, obzvlášť jako u vás v Gorilla trénou ty mladý, že jo, kde můžeš už zasívat, rozdá vizitky vlastně jako všetně. Hele, tak kdybys potom někdy chtěl. Přesně tak, no. Tak by tě bavilo teda, jo, tohle z toho. Jo, asi. Okay. Asi jako, tak hlavně bych zůstal u toho sportu, že jo, protože, no, nebo byl bych furt v tom dění, jezdil bych třeba na ty akce, což mě baví jako chodit jako divák. A takže by to bylo fajn. Já jsem čekal, že řekneš nějakou restauraci, víš vlastně, nebo jako... A to taky jako to jako s tím vlastně kamarádem s Drahem, tak to máme taky jako, bych to někde měl v hlavě, no, to by mi taky nevadilo. Kohout a syn prostě. Syn ani, možná dcera by to bylo, jako ta dcera, ale no uvidíme, jako restaurace je taky jako, je už zase, já pak vidím, vlastně od toho mýho kamaráda vidím, co je to vlastně starostí a ta práce s lidma, nebo vím, co je práce s lidma. Obzvlášť to jako, když to neznáš, když nejsi třeba fakt jako z nějaký jako rodiny, kde už tu restauraci máte, nebo vůbec si v tom prostředí vlastně nebyl, jenom jsi takový ten zákazník, který se chodí jako každý člověk najíst prostě. A to je jediný tvůj kontakt s tím prostředím. Tak velice jednoduše prostě jako ty lidi bojebou v tom. No. Tak přesně, takže jako z toho bych měl taky respekt, no, ale samozřejmě celkově mě to vaření prostě baví a měl jsem já jsem byl přihlášený do reality show. Do Grillmeistera, viď? Grillmeister, no. Jak to nevyšlo? Nevybrali tě prostě, nebo? Nevybrali, nebyli jsme dobrá, to je vlastně ve dvojicích. Já jsem tam právě šel s tím majitelem z té stejkárny, mě se to hrozně líbilo na tom castingu. A vlastně ten, kdo už byl někde nahoře, tak asi jsme byli moc normální, jo, moc se nevyčínívali. Myslíš, jo? Ale tak podívej se, kdo byl Masterchef teďkon, že jo? No. Byly to všechno taky podivný lidi. Já už jsem se na to nekoukal, mě už to nebavilo. Že to bylo taky se nedíval, takový, jako že předtím mě to bavilo, ale ty lidi byly takový už, chtějí jakoby, aby ty lidi to vlastně vtálo, tak jsou prostě, že na něj koukáš, protože ten je štve, na to koukáš, že to mám ráda, ale je zase divnej, tak je to takový... Je to vlastně jako umění střihu a ty dramaturgie v tu chvíli, no. Když se prostě dělá takováhle nějaká show, tak aby se na to lidi dívali. Takže no. Byl jsem vás v pohodě, no. A přitom tady ty vole, u tebe by se konflikt dal, by se hrát, že jo? Tak ho tam ještě povodal, že jo. Jasný. No, kdy ti začalo bavit vaření celkově? Teď jsem vlastně, já tím vzpomínal, protože jsem teď dělal vlastně Tomahawk, jsem dělal víkendu a vlastně v Austrálii, to jsem byl za bráchu v Austrálii, tak tam jsem začal jako, jsem poznal vlastně to maso, jako kvalitní, ne ty stejky, co koupíš tady v Bile a podobně, ale tam fakt je,
co krála, to prostě dobrý kousek, takže tam. A tam se vlastně vzala i to, že jsem se vlastně pořídil to auto a si mít svůj obytňák terénní, no. Jo. Cestovat takhle. Cestovat jako za jídelníma zážitkama, jo, nebo? A taky, ale jezdit do té přírody, protože vlastně my jsme byli s bráchou Great Ocean Road, což je vlastně po jižní Austrálii cesta, neuvěřitelně nádherný, spali jsme v té přírodě, tohle a to je fakt. Pak jako... si venku prostě na uhlí někde uděláš kus tak, prostě krávy, jasná. Že jo? Jasně, a to bylo před covidem ještě, ne? Jo, to už je jo. 5 let, my jsme zpátky 6. No a dneska jak se v tom jako zdokonaluješ tady v tom kulinářství? Jakože díváš se na nějaký YouTube nebo jo, kuchařky nebo něco? Kor v té dětě, že jo, zabijím no, čas tím, že čumím na jídlo a koukám na to, jak se co dělá. A byl jsem na kurzu vlastně u Marka Pavaly, tak jsem byl vlastně na kurzu, to bylo super, to mě strašně bavilo. A vařím se, no. Učím se vlastně tím, že to dělám pro sebe. Naučil jsem jíst ty marketu, vlastně jsem naučil jíst pořádný maso. Takže tak. A čím, je to tak, že čím se starší, tak tím víc krvavější steak, že jo? Jo. No, jako poznal jsem to, že prostě... To je lepší prostě. Je to lepší, no. Manželka taky vlastně vaří hodně, taky natáčí vlastně podobně videa, jako teďka jsem viděl, že dáváš taky, takže prostě reel si z toho. Ráda by v tom vlastně měla prostě kariéru, jo. Že plánem nějaký potom bistro si otvírat a kuchařky a všechno možné. Ale kámo, já jsem zakrnil strašně v tom stavu, skrz vaření. Jo, že já jsem vařil vlastně do té doby taky furt, ale teď, když samozřejmě ono je lepší, tak to mám pod nosem, za první to mám tady potom všechno a za druhý vlastně jako už se k tomu tolik nedostávám. Jo, tak u nás je dobrý, že mě to baví a vlastně nechává to maso na mě, takže já si dělám to maso, takže, a my jsme ani omáčkový, takže vlastně ona třeba udělá pak čínu nebo něco takového jakože normálního, ale to mě třeba taky baví jako vařit, takže... Mně zůstaly snídaně a taky teda jako když stejky, tak taky no. Ale snídaně víkendový mi zůstaly, vajíčka prostě, toustíčky, všechno. No, super. Co jsi uvařil nejlepšího? Na co jsi fakt pyšný, nějaký tvůj signature dish? To... Jako já mám vlastně fakt to maso, protože jsem přesně, i moji mámu jsme naučili s maso, jako stejky, máma vždycky je přesně ideálně propečenou svíčkovou a to bylo celý, co snědla a minule jsem vlastně jak přijel brácha, tak jsem objednal český wagyu, co vlastně tady bylo, je nějaká jedna farma jako v Čechách, která to má, tak jsem ho právě koupil kvůli bráchu, že přijel, pozval jsem mi mámu, udělal jsem prostě medium rare a ona normálně sama říká, co ty mě snad naučíš, normálně fakt se normálně maso, takže já jsem z toho mám radost, no, když to chutná mě, jak dobrý, ale když to chutná mě posledním, fakt to pochválí, jak to mám jako radost. No. Když to přinesí na tom talíři, jak koukáš na tu první reakci z toho prvního sousta, že jo? Větší radost mám vlastně z toho, když vidím pak ještě dceru, když to úplně takhle láduje do sebe. Taky masička, jo, jede. Super. Nebo minule obíral jsem nějaký dančí dobra jsem dělal, že tam takhle jela, hovloval, takže jo, to je super. Takže žádný přestírávky, prostě tak, rovnou fláko do ruky a jedeš. Jasný. No jak moc tě změnilo narození dcerky? To bylo vlastně v covidu, že jo? 2021? No, 22, po dva. Jo? No, je třeba půl sojí tady, no. 21. No, ale vždycky... Když jsme to říkali všichni ostatní, co už měli děti, jak je to super, tohle krásný, tak vždycky si řekneš, že jasně je dobrý, ale dokud to prostě člověk nezažije, tak tomu jako nemůžeš tak věřit, a, nebo nedáváš tomu tu váhu. Ale fakt jako s každým, ale každý to období má prostě i něco, že vlastně pak, já třeba přesně jsem odjel na 14 dní, odjedeš někam pryč, jsem se vrátil a ona zase mluvila trošku jinak, se rychle učí. Tak je to fakt jako skvělý vidět, jak ty děti rostou a jsem strašně rád, že jako mám práci, kterou mám a mohl jsem fakt jako od těch, já nevím, od půl roku vlastně jsem jí hlídal každý úterý a až do té doby, když nešla tady do té školky, tak jsem byl rád, že jsem fakt každý týden jako měl pro ní a že jsem mohl být co nejvíc doma, no. Protože fakt ty děti takhle, jak vyrostou. Že jsi u toho vlastně tak, to jako neutáčeno. Protože pak mám známý, který prostě jsou od 8 do 6 v práci a pak ty děti vidí večer, když už jdou spát, že? Tak to už to bych nechtěl zažít. No. Jsem v tomhle jsem rád, že to takhle vyšlo dobře. Jak ti jde vychovávání? No,
Spíš bych řekl, že jsem takový fotr kámoš, no, než nějaký že bych nějak vychovával, nebo doufám, já nevím, no, to je těžké jako se nějak na to připravovat, člověk neví, takže jako, jo, samozřejmě člověk něco vysvětluje, jak by to měla dělat, neměla dělat, ale, ale jestli je to správná výchova, to uvidí čas, no. Hele, každý rodič to tak asi bude mít, no, jako, že prostě doufáš, že to, ten tvůj nějaký jako model je jako správný a chytí se a vyroste to vlastně jako dobrý člověk. No. Uvidíme, jako sám jsem zvědavý vlastně, ale jako když jsme spolu prostě někde, tak je prostě jako hodná, slušná, příjemná, že v pohodě, no. Snažím se i učit, když někam přijde, ať pozdraví, podcházíme, rozloučí se, tak jako snažím se, no. Ty z jiných podcastů jsem slyšel, že patříš k těm, kteří se trošku bojí toho, co mám vlastně jako strdě za dobu a jak to bude pokračovat. Co se bojíš nejvíc, tomu, co ti valí? Stranu možná trošku hejty, aby jsem dostal ještě dolar za to tady, ale mě strašně vadí, že se říká v dnešní době, že je 140 pohlaví nebo kolik druhů a různý takovýhle prostě úplně věci postavený podle mě jako na hlavu. A takže to je vlastně, čo já se bojím, že jednou Emma přijde a řekne, ne, já jsem to, jaký to, není prostě podle mě to, nebo že holka ti řekne, že je kluk. Já se cítím jako Pepa. Teď se by mi přišel domů Pepa. Že toho se jako bojím, ale tak jako člověk se asi bude muset s tím nějak umět přijmout, ale no, bude to muset jak vzít, ale podle mě taky tou výchovou, no, protože to jako taky asi někde okouká, to nebude jen tak. Takže. Žeby, no. No nevím, jako. Jako souhlasím vlastně, no. Ale jako, víš, že jako mám, i jsem slyšel vlastně už já, Patrik Rytmus Vrbovský o tom mluvil, že za ním přišel to, že by chtěl mít jeho syn, že by chtěl mít šaty a takové věci. A ty jako on taky jako na to koukal, že neví, co má, jako, jak máš reagovat, že jo. To je prostě, taky se učí za pochodu tyhle ty věci. Že tak nevím, no. A z toho mám právě strach, že to takhle jednou bude. Je to tak, učíš se za pochodu, jak říkáš, že vlastně jako doteď můžeš se jako jakkoliv připravit na to, jak můžeš štít, ale potom, až se to stane teoreticky, tak to bude úplně něco jiného. No. A nevíš a budeš to řešit v tu danou chvíli. Budeš jako, šoku, že jo, když ti přesně přijde. Jasně. Bych říkal, že chce pindíka mít taky. Co máš říct jako v tu chvíli? No a jak tebe vlastně jako to otcovství zlepšilo jako člověka? Protože se říká, že jako, když má chlap dceru prostě, tak on je tím jako vzorem pro to, když máš syna, jak jsi vzorem pro toho syna, jaký bejt, a pro holku jsi jako vzorem těch chlapů, který se mu napak bude bojit domů, že jo? No víš, já jsem se ani nikdy nepřemýšlel takhle, ale no je to, tyjo, sám nevím, jako jak to na tyhle věci odpovídá, protože vlastně tak já se snažím bejt ten nekonfliktní doma vlastně, ale třeba přesně jsem občas jako přemýšlel nad tím, že když něco bych chtěl řešit s tou Markétou, tak aby to aspoň nevěděla ona, protože ta fakt jako se to přenáší na to dítě, takže ale naštěstí my máme jako klidný vztah, takže moc věcí řešit nemusíme, takže nad tímhle s tím jako to zase tak, nebo takhle, beru to tak, že chci, aby měla prostě normálního kluka, jako jsem já, a spíš na to hledím, že když já něco dělám, tak chci, aby jako pak řekla prostě a byla pyšná na to svýho tátu. No. Takže by ten správný vzor prostě. Tak. To je hezký. Držím palce, ať se to daří takhle dá. Děkuji. Když se na to koukneme, tak ty říkáš, že nekoukáš na clash, nekoukáš na výměnu manželek, pokud to nemá vyloženě manželka tvoje zapnutý a nesedíš vedle. Nemáš PlayStation, pokud se nepletu. No. Tak máš nějakou neřest vlastně, jako se děláš ve volném čase, nebo jsi čistý člověk, je to trénink, příprava jídla, jídlo, hraní si s malou a spánek. No, jako, to je ono, že v týhle si, jako, tak jsem nalepený třeba na telefonu, že? To je fakt neřez, který, u který přesně scrolluješ a občas, a teď jsem vlastně nějak scrolloval, koukal jsem ty ptákoviny a zrovna se chytla toho i ta manželka, která vedle se mě seděla tyto a říká, ty to je hodin, to je u toho sedím prostě 15 minut a koukám na takovýhle voloviny a říkám, no prostě, to je prostě věc, kterou jako fakt normálně se normálně bičuju za to, no, že, že mám na tom telefonu jako fakt dost těch minut koukaných. No, takže. Je to taková ta závislost, že vlastně víš, kde je ta aplikace v tom mobilu. No, už to takový to automaticky, že podíváš se jenom na hodiny, nebo jestli ti někdo nepsal, nebo zkontroluješ nějakou informaci a hned instač a bum, a projedeš si prostě první 6 storíček, tohle a jsi tam přesně 10-15 minut.
Nebo na záchodě, no, nebo kdekoliv, no, prostě vlastně, že jo. Jo, tohle to, jako, to se občas taky jako fakt chytím, že si fakt říkám, nebo přesně, mohl jsem jít se před tréninkem rozrolovat, prostě protáhnout se pořád něco, a najednou já si jim v autě a seš tam takhle na telefonu. A je to hlavně úplně nevědomě, se to jako vidíš, že do toho dostaneš úplně nevědomky, že najednou, je, co to dělám, už mám 20. reel jsem tady projel, prostě, víš, nebo. Teďko, jak týden zpátky, jsem šel pro zuby a jenom přijdu zuby a telefonu. A já říkám, já jsem jenom fakt mental, já se jenom jdu pro zuby a přinesu si telefon. Jako pro chránič. Chránič zubů. Jo. Prostě jako nechápeš. No, jsme k tomu přirostli. Potom je třeba, my jsme to udělali předloni na dovolený, že jsme doma prostě vůbec nechodili s těma telefonama na pláž. Jako máš ho zaplý, kdyby prostě přesně, já nevím, máma nebo prostě někdo, jako něco hořelo. Tak hodinky, nebo já mám Garmin, mi pípe, než někdo vůbec, a fakt na tu pláž jsme prostě, nebo k tomu bazénu jsme chodili bez toho. A najednou ten den, ty vole, měl třeba 100 hodin. Jo, že prostě to, jo, že tam dvě hodiny si povídáš, ležíš, relaxuješ, tohle si to dáš si nějaký drink, a najednou je, aha, a 11 dopoledne teprve. To je fakt, a to je třeba super, když jsem právě v tom Tajsku. Tak vlastně ta příprava tam jde i tak jako v rostnách, že máš časový posun, takže ti někdo neotravuje na telefonu. Jo. Když oni chtějí něco řešit, ty máš noc, takže vlastně nic. A kdekoliv, když seš, tak jako dobrý, už tam Wi-Fi je všude, takže taky pak sedíš u jídla, scrolluješ tam, ale pak někam jedeš a nemáš vlastně signál, nemáš kartu, takže to je úplně super. No. Tohle jsou. No. Takže ale to zároveň. Takže to je moje neřez. Kdyby si chtěl úplně zbavit, nebo ne zbavit, tak samozřejmě to nepůjde, ale jako fakt se nějak, vlastně si udělám takovou tu aplikaci s těma stromečkama, jak tě nějak roste, neznáš to? jo, že jo. Nějak jak to jde, že klikáš a ono to roste, nebo? Jo, když neklikáš, tak ti roste a jakmile na to klikneš, tak ti nějak uvadne ten stromeček, jo, jo. No, to ti nebude fungovat. Tak si myslím. Ok, no ale jak jsi říkal, že vlastně musíš, že to jako nejde zbavit v tuhle tu chvíli, protože to potřebuješ vlastně ke kariéře, že jo? Ale já jsem třeba asi udělal taky to, aby mi to oznámilo třeba ten Instagram, že třeba už jsem tam 45 minut za celý den, tak aby mi to upozornilo. Jenomže jak já tam přesně pak dělám 4 dílska a ty věci, nebo jak jsem se začal stříhat vlastně v průběhu té diety, jsem ukázal pár jako věcí, co já jim, aby lidi věděli, jak je to peklo. Tak pak vlastně najednou tam máš vlastně hodinu a půl vlastně, protože děláš půl hodiny děláš nějaký video nebo něco, prostě tam namlouváš, tak ono to pak zabere ten čas, no, že vlastně ono, jako ten telefon je i moje práce, ale samozřejmě vím, že je to, že občas se tam toho to až moc, že večer je to u té televize, tak kouká na výměru manželek a tam scrolluju, že jo. Jasný, takový český večer. No. No a jak tě baví tady ta jako část jako bojování právě na Instagramu, v tom smyslu, že prostě influencerství, focení sebe samýho a informace o trénincích, nějaký spolupráce a tak. Baví, nebaví, nebo jako baví, nebaví. Jsou momenty, kdy jako, jak jsem byl třeba v Polsku, jestli jsem sám, tak aspoň jsem měl jako výplň času, že jsem byl 14 dní sám, tak jsem jako, jo, ale teď si můžu třeba natočit nějaký, dělal jsem jídlo nějaký, tak jsem natočil. A že třeba, nebo jsem před silovým tréninkem, tak vlastně já nevím, většinou sacharidy, pál tuky, tak vlastně jsem to říkal, dobrý, jak mám tenhle trénink, to bude zajímavý pro lidi, ať to vidí, jak to vlastně funguje, nebo proč to dělám. Tak jsem vám vysvětloval, takže to mi nevadí. Ale pak, když jsem přesně tady, tak je ten schon a pak ještě musíš vyzvednout, že se do školky, a to, nebo já, ale tak už je toho moc a je to pak takový, že vlastně i zapomínám, ale už to tak neplním tak, jak bych třeba měl, chtěl. Okay. Takže jako je takový, někdy to mám rád, někdy ne. Ale patří k tomu, no. Ale to by se daří teďka, kolik 25 tisíc sil vyrostlo docela? Teď vlastně od té, co začali dávat ty recepty, nebo tak podle mě to jídlo jako funguje na tom Instagramu, tak ty lidi to docela jako sledujou. Plus samozřejmě vlastně ten game changer, tak je tak takový, že to je dobrý impuls pro ty lidi a sledujou to, takže teďkon se zase trošku boostlo nahoru, no. Okay. Pánové, Testovos. Jeden z nejdůležitějších doplňků stravy pro chlapy z dílny Brain Marketu. 15 látek a bylin, které mají vliv na přirozenou hladinu testosteronu, na plodnost, zdraví pohlavních orgánů a produkci hormonů. Testák je důležitý, tak se o něj starejme. Tohle vám k tomu pomůže, tak se koukni na Brain Market, pořiď si Testovos a nezapomeň na kód pro slevu. Když nevím, na manželek, tak jaký seriály nebo filmy, nebo na čem ujíždíš?
Ale 2,5 chlapa. Jo. Já moc. Jsem takový, že já fakt večer pustím, než jdu spát, tak se tam pustím a se jako ozvenu. Ale už to viděl třeba 5x dokola. Jak už to znáš, to běží, jo, na té nově to běží furt dokola. A tu už právě Markéta říká, to vidíš, to si pamatuje já ten díl. A já říkám, no. Tak, to bylo taky nejbrý. A právě říkám, ty máš ulici, no. Taky to vlastně neposloucháš tím uchem, že jo. A já mám zase tohle stalo na usínání. A bavili tě spíš ty s Charlie, nebo i ty s tím? S Charlie. S Charlie, no. Jo, pak už ne. Nebo taky já jsem to jako našel v tom, i potom jako tu zálibu v druhé části vlastně. Já taky, ale je mi jako bližší Charlieši, no. Samozřejmě, no ve finále on to pak už tahal Alan celý, že jo, ke konci. Jo. V těch posledních vlastně jako řadách, Alan byl výborný tam, že jo. Jo, byl, nebo jako, pak na něm, no. Baví mě to, no. Yes. Vlastně jak Simpsonovi, já Simpsonovi taky. Jo. Ale tam vlastně jsem je přestal sledovat teď, protože vlastně Prima neudělal to zpětný přehrávání, že to nemůžu posouvat kvůli reklamám. Jo. Takže já ty bojkotuju Primu. Bojkotuješ Primu. OK, co sázení, když jsme u těch neřesí? Ale sázím většinou teda MMA a tohle stov, to je, ale já to mám rád live, že vlastně, než jde... Třeba mezi kolama vlastně jako tak, nebo... Zdeněk Švamberg ti podá telefon vždycky, tak hele, teď nám to jde, tak... Ne, ale že vlastně koukám třeba, že jo, na gala z Německa, některý ty Němce třeba neznám, a pak já to koukám, říkám, tak jsem jako live, a vlastně i mě to vtáhne vlastně do toho, že víc sleduju. Určitě, když si sadíš, tak je to prostě za prvý nasledování, za druhý je tam vlastně jako další ten adrenalin k tomu, že vlastně chceš, aby si vyhrál. No, takhle, ale moje sázky jsou po 10-20 korunách. No, taky motivační prostě. No, tak jenom bych to sledoval. Jenom bys to sledoval. Takže právě v tomhle tom je třeba můj táta stejný, tak si vždycky posíláme ty, který vyšlo, tak co, když vlastně bylo KSV, tak mi posílal, tak co ti vyšlo? Já jsem úplně na nule, já říkám, ale já jsem nesadil nic, ale že to je jako super, no. Jaký máte podmínky? Ty můžeš vlastně sázet jako profi bojovník na turné MMA, ale ne na turné, kde seš ty sám. Ty, no. A to jsem zjistil vlastně, jak byl ten průsob s tím Gáborem. No. Tak já jsem třeba občas, když jsem byl na nějaký akce, jak jsem se sadil, říkám, to je dobrý kurz, tak to jsem se sadil. A vlastně s tím průsobem jsem zjistil, že já nemůžu sázet na akci, kde jsem já. No, jako neměl bys to. No, takže už to nedělám, ale jak můžeš sázet asi, co chceš, ne? No, ale jen to bych asi měl říct, ty páče si. No, jsem se tam do sportu. Není to úplně asi dobrý. No, a co tenisky? Tenisky mě baví. Tam jsem slyšel, že taky. Tenisky jako... Tak jsme nějaký ten řesky našel, nakonec, je to dobrý. No, jsme, víš, co vyhledáš takhle, což je taky, že to pak jako, ty si to řekneš a ty mi docvakne, no jo, vlastně, to Markéta mi říká, že mám víc botek ona. Kolik jich máš? Hele, ne, třeba 20 párů tam doma, jako není to nic, vím, že jsou větší blázni, ale jako fakt jako rád střídám boty, no. A teď jsem zašel další řez a to je, že kupuju sobě i dceři kupuju stejný, jo, jste sladěný, to je jasný. No a jaký máš nejdražší ty tenisky? Jsou to bylo, že takový ty, co máš vystavený v krabici prostě, ale pak nebo, je na investiční, nebo? Ne, to jsem neudělal nikdy, protože mě to je líto. Já zase, když se jako pořídím, koupím, no, většinou jsem hlavně dostal, tak je rád nosím. Ale mám tam jedny, který fakt jsem měl třeba 5x třeba na sobě. A mám i krabici schovanou, že kdyby náhodou, že se dá prodat. A to byly vlastně jízíčka, takový fosforově zelený, že jako vypadají dobře, ale není to na každodenní nošení. A ty jako podle mě, a ty mu roste cena, protože ty vlastně už jako, protože teď už taky už ty sběratelský tenisky, už je reedice, jak už to není takový, a dřív to vlastně nebylo, takže... Takže až vyjdeš Game Changer, tak to byla taková ta obrovská šatní skříň s tou obrovskou stěnou a vystavený jedný vedle druhých. To máte na tyle, no, tak to máte, aby se to líbilo, ale... To bude mít paní Koutová radost, no. No, to by měla, už takhle se tam nevědem do toho bytu, to by mě musel koupit ještě jednu místnost. Nejdřív byt, no, barák prostě, no, že jo, okay, a pak až ale tohle. Ale tenisky, jo, to vidíš, to máš pravdu, tenisky a i to oblečení, jako já vždycky někam jdu, něco koupím, ale A v tom se docela krotím, v tom obličení, ale taky jo. OK, super. Teď jsem tě viděl v podcastu našeho známého Kida Ivna ve vodě. Uh-huh. Otuško, to máme společný, byli jsme vlastně ostatně párkrát spolu v Rybnice taky, tam po Černicích u vás, že jo. Jak tě tohle z toho chytlo, prosím tě, Otuško, protože já to milu, doporučuju to úplně všem. Ale já...
tuhle zimu, já se přiznám, teď tuhle i minulou vlastně jsem měl vždycky zápasy, tak jsem se vždycky, vlastně to se stalo Carlosovi, tak jsem si řekl, že trošku jako asi na to něco bude. Pravdě, to jsem se pak... přesně chtěl zeptat, protože vlastně Carlos tehdy, abych to řekl, že jo, tak ze telinkou, jak tehdy tak, převážil o to půl kilo. Tak nechtěl být v té teplý vaně, no. Že mu to bylo nepříjemný, takže toho já se bojím a vlastně už to mám druhou zimu, protože minulý rok jsem měl zápas s Honzou Malachem v O2 Areně, tak jsem to a pak vlastně jsem řešil, že budu mít další zápas, což jsem měl pak v dubnu, takže jsem kvůli tomu jako nechodil. Teď jsem byl vlastně skrz nějaký tyhle ty akce, ale furt jako, a přesně, ale vždycky jsem viděl, jak jsem vylez, tak to odpoledne je taky hezčí, jako pak ten den nemá jako víc do sebe. Já myslím, že Carlos primárně ale neříkal, že by se mu nechtělo být v horký vaně, ale spíš, že tím, že ty si upravíš vlastně jakoby ty vnitřní hodiny, tu termoregulaci tím otužkem, tak se ti jakoby hůř, méně se potíš potom. Víš, to znamená, že jako méně schazuješ, tak jak jsi byl zvyklý za nějakou dobu v sauně nebo v vaně schodit X, tak tady schazuješ o X míň, protože vlastně jako to tělo se méně potí a je na to vlastně zvyklo na tu zimu. To znamená, to horko tělo nějaký takový efekt jako normálnímu člověkovi vlastně. Jo, víš, to jsem měl chybnou tu, ale já jsem právě měl to, že jsem ani jako nechtěl být v té teplý vodě. Ale vlastně kvůli tomu jsem to jako opustil, ale vlastně když to byl taky ten první trend, tak mě to chytlo a vlastně hlavně ten, to bylo ještě docela tuší zimy, že teď tam už jako normálně teď natopíme, že? Protože to je prostě 10 stupňů v zimě, ale já jsem fakt chodil venčit psa v pantoflích a byl normálně venku, byl sníh, takže... Že ten hlavní tohle... benefit pro tebe je, že ti prostě není zima v zimě. Tak, přesně tak, že nepotřebuješ nějakou péřovku obrovskou, protože prostě to zvládneš v normální mundě, takže to je na to jako fakt to kouzelný. A to je vidět, jak ta dnešní doba, jak se o ní bavili, tak to je, že prostě jsme zničkaný všichni. No. Takže to mi právě jako, a přesně moje manželka by nejradši měla 30 stupňů doma. Hele, ty holky to už moc nemají, no. To jsem pak taky jako zjistil, že takže... to prostě... No, víme, to, že se stane. Já vím, že oni to mají v rodině. I táto taky k tomu přijde, že já to normálně usínám z toho bedra, jaký tam má. Takže to, ale trošku už jsem jí naučil, že mu, jako by mohla, to, protože já jí to vždycky vypínám, že přijdu domů a vypnu to pení, ale takže ten byl můj největší pro mě benefit byl to, že vlastně je zima a plus samozřejmě ten den je najednou takový úplně jako hezčí. Nabije tě to strašně energii prostě. Přesně. A mně se líbí to spojení s přírodou, že to je vlastně jako o to víc, než když si dáš jako strunou sprchu nebo vanu prostě doma, ale že jdeš vlastně, máš to ten rituál, že jo. Vlastně po Černicích, tam vlastně, vlastně vychází sluníčko. Jo, to bylo krásný, jo. A my jsme vlastně byli i v zimě s tím kamarádem. A jsem vlastně seděl v ledu a okolo nás seděl na bruslích. No. A je to flex, že jak nebyl. A to spojení s přírodou, jak je fajn. Jo, že to máš jako ten rituál, že prostě jasně zabere ti to asi díl, než kdyby si zdal káč prostě tam na balkon nebo něco. Musíš tam dojet, tam se převlečeš, vidíš ty kachny tam kolem nebo něco. Já jsem to pak dělal se psem, že jsem tam šel se psem. Jako procházku, byl jsem se tam na 5 minut, pes tam někde běhal a pak jsem vlastně běžel jakoby zpátky takovým klusem, že jsem se jí zahřál, bylo to jako dobrý. Kolik si dával jako minut nejvíc nebo? Ale tak ono to nemá se jako na nejvíc, že jo, ale... Nejvíc jsem měl jako 15, ale to jsme se bavili tady předtím, jsme začali, takže že pak ten den je úplně, že rozmrzáš a už neuděláš nic jiného. Takže jako ideální bylo těch třeba 5 až 7 minut Jednou týdně prostě a stačí, že? No, já jsem viděl třeba 3x, 4x Hele, podle Hubermana, co jsem viděl nějaký ty jeho videa, tak on říká, že optimálně nějak jako 12 minut týdně snad, jako v lidový vodě, jako máte největší benefit, plus minus nějaký 2-3 minuty já podle jako somatotypu a tak. V Tajsku bavil s Prochajdou, který taky toho má hodně o tom studovanýho a ten vlastně říkal, že jsem měl, tam byla vlastně káť jenom s ledem. Jo. A ten říkal, že do 3 minut, že pak už je to kontraproduktivní v rámci té regenerace. Tím, jak je to novej, v podstatě jako furt nový odvětví, tak těch jako studií a odborníků je strašně moc, tak spíš asi prostě pocitově jako najít si to. A co teda jsem ještě slyšel, že vlastně jako je lepší, že musíš vylízt z té vody ještě předtím, než se začneš klepat, což je samozřejmě pocitový, že blbě se to jako odhadne, že už tam chceš být co nejdýl v podstatě, ale jako ten benefit už tam je po těch 2 minutách, že jo. Prochejde, že tam jednou jako zamrznul, že normálně si myslel, že nevyleze. Ty vole, no. Že máme zatuhnul tak, že jako říkal, že tam pořád zůstane. Nejhorší, když jde prostě parta kluků a klasicky sednou si do té vody a první. No, kdo vyleze poslední je prostě buzík, víš co, nebo něco, tam všichni jsou úplně do modra, že jo. To není dobrý, jo.
No, taky jsem měl nějakých asi 10 nebo 11, ale přesně jak říkáš, už potom, potom odpoledne už jsi takovej, že fakt chceš spát. Já jsem měl trénink a pak jsem ani nešel, protože jsem byl úplně rozšvělaný. No takže Otuško doporučujeme oba dva. Jo, já jsem, pokud neskazujete jako já, tak určitě choďte. Tak určitě choďte, super. Pojďme ještě na nějaký tvůj background dětský. Ty jsi někdy říkal, že tě právě brácha, který teďka je v Austrálii, takže tě šikanoval, že tě nějak jako dostal nepřímo k bojovým sportům. Jo. Jako... Tak je to taky starší brácha, jako, mladší brácha, takže to bylo, to byly, jako já tomu říkám šikana, ale ono jako to bylo prostě jaký to klasický pošťuchování bratrský. Ale on vlastně pak začal chodil vlastně na fotbal, na Slavy. A mi se to i líbilo a chtěl se to mě prostě i prát, takže plus samozřejmě bych mu dal přes hubu, takže to bylo takový spojení všeho, takže to bylo, proto jsem začal vlastně s tím tréninkem tajského boxu. A ty jsi chodil na ty třetí poločasy, veď? Byl jsem, no, párkrát. Jo. Za mladá. I pár známých lidí jsem tam potkal. Jo, kdysi. Můžu si představit. Jaká to byla zkušenost? Tehdy ale, v té době jako? No takhle, já jsem byl fakt jenom párkrát, protože vlastně já už jsem v té době zápasil amatérskou ligu, chodil jsem na zápasy a pak vlastně já jsem byl na nějakým, to byla fakt něco velkého banda na bandu, fakt třeba 50-50, možná ještě víc. A vlastně z té Slávy ty kluci utekli. A mě tam pak došla palita, že jsem pak neměl třeba týden nebo 14 dní a to jsem měl jít na zápas a neměl jsem ho, protože jsem měl prostě okupaný v kosti. Tak říkám, ale to prostě pro mě nemá cenu, to radši půjdu do toho ringu a budu si budovat tu kariéru v tom sportu. No. Takže já jsem vlastně, tak jak jsem rychle do toho skočil, tak jsem rychle vyskočil. Jasně. K tomu všemu ale jsi studoval gimpl, že jo? Jako střední školu. Tak jak na tebe koukali, jako na kluka, co se prostě chodí po škole řezat, jako ještě v té době, kdy vlastně jako MMA nikdo neznal, že to byl thajský samozřejmě, ale že vlastně dneska už je to asi víc mainstream, než to bývalo tehdy prostě za našeho mládí. Ale no, tak byl jsem jako full v kách zajímavý tím, protože přesně všichni hráli fotbal. Pár hokejistů jsme tam měli, ale ve směs jako nikdo nic, takže jako to bylo takový, že to podvědomí a hlavně to nikdo neměl pořádně o těch bojových sportech. No a učitelky, jako nebylo to spíš jako nějaký negativní konotace, jakože ale no. Ale právě ještě bylo dobrý, že náš třídní profesor byl karaťák, takže ten tomu hodně jako, ten mě hodně fandil a i dost věcí mi omlouval. Co jsi slyšel, že jsi měl nějaký mistrovství jako týden před maturitou nebo něco? Tak, já jsem, no, jak ty mluvíš, ono to možná tak nějak vycházelo, to bylo v květnu a v červnu máš maturitu, nebo tak nějak. Takže měsíc předtím jsem já říkám, pane profesor, já se tam budu učit a prej. To bylo mi se rádo, samozřejmě tam mi se otevřel, že jo. Ale maturitu jsem udělal, no. Takže jako bylo to dobrý, že vlastně dostal jsem od něj tu omluvenku, že vlastně takhle, že on byl fakt i pro ty bojový sporty, že vlastně udělal to karate, takže že to chápal a to. A říkám, pojďte se, to může být šance. Tě. Takže si myslím, že rád, že mě tam nechal vyvodit. Takže vzdělaný kluk, pak jsi šel na tu vošku a tu si nedodělal. Říkáš jako bohužel, že vždycky, když jsem to slyšel, že tě to říká, tak vždycky jo, to takový, tak jsi z toho smutný, vlastně to jako mrzí, jestli to neudělal. Tak, tak bylo to prostě mladý kluk, no, tak jsem si říkal, že kdyby jsem začal dělat nějaký noční práce, tak jsem si dělal peníze a pak jsem tam chodil spát do té školy. Takže to jako mě štve, že vlastně, ale samozřejmě jsem potřeboval v té době peníze, pak jsem začal žít sám. Takže jako jsem to upřednostnil tu práci plus samozřejmě kariéru, ale teď, jak jsem říkal, no, tak jako mám v hlavě, že bych si to jako chtěl dodělat. No. Okay. Když vidím pak třeba manželka, která vlastně má tu ošku, tak má teď jako fulka ve stráno a já to budu muset dělat někde po nocích, no, ve 30. No, tak se jako o to slačí, to pak bude, až to doděláš, jo? To je taky pravda. Jo, když se jako kousneš prostě do těch knížek a tohle z toho. Taky no, tak hlavně člověk se aspoň jako, naučí, no. Taky jsem utek po bakaláři a úplně si nevím představit, že bych se jako vracel zpátky jako do toho procesu, že musíš se učit něco, co třeba jako úplně nechceš, nebo co tě třeba úplně tolik nezajímá z nějakých 300 let starých knížek a jenom proto, abys to někomu prostě jako řekl, na té zkoušce dostal jako zápočet nebo něco a pak to můžeš zapomenout prostě, víš, jakože ten systém, to jak je to nastavený, tady to učení dneska. Je to tak, tak víme, jak to chodí na té škole, co si pamatuje ze školy. Pamatuješ si, kdy byla zadná, byla sicilská? No, ty vole, 12, víš? Jo. Takže jako, a čemu to potřebuješ? K něčemu v dnešní době? A já jsem taky mám gimpl, že jo? A taky vlastně mě to spíš naučil, jako umět si najít ty informace. Jo.
Jo, takový ten, jak jsi to říkal ty taky, že o hovně víš všechno a, o všem víš hovno prostě. Takže máš nějaký, jakože tamhle z biologie, přesně, nějaký, no. Nějaký věci, že můžeš zamachrovat, že víš nějaký název nebo něco. Ale přesně, já jsem zlatá byla sicilská, co řekl manželce, ona jako říkala, co to jako bylo. Jako, jo, dnešní době přesně, když to někde jako potřebuješ vědět, tak si přesně dáš Wikipedii. No. A máš to, že než, no. To jako, já jsem vlastně koukal na Pavla Morice a vlastně to tam říkal, jako ta škola by tě měla naučit jako jiný věc, než co se tam učíš, protože vlastně máš Wikipedii a zbytek jako můžeš, jako potřebuješ reálně, vlastně, že třeba v dnešní době jako finanční gramotnost třeba. To vůbec jako ty, já jsem dostal stavebko a první, co jsem udělal, že jsem si koupil káru. Lidi nevědějí nic, no tady s tímhle tím. Takže jako tohle by se mělo učit na školách. Ne, ne, ale jako... tak taky je důvod, proč to naučí na těch školách, že jo? No, tak. Asi se prostě nechce, aby to úplně každý uměl s akciema a s tréninkem a tak, že jo. Ale... další věci. Ale to je prostě takový život, no. To je na jeho debatu, každopádně škola je důležitá. Jo, je. Nějaký vzdělání mít. Ne, takhle určitě je dobrý mít tam papír, protože vlastně dneska tu maturitu určitě potřebuješ a pak když už to uděláš, vejš, tak jednoduchovat nebudeš. Jasně. Prostě, ne. Jak dlouho jsi dělal na dveřích? No, ale začal jsem v 17. 10 let, 27 třeba. A to byl celou dobu ten dýn, nebo většinou času ten dýn? Ne, většinou času dýn, ale já jsem začínal v nějakých hernách zaplivaných, modřanech. Pak jsem v chvíli objížděl herny, že jsme jako to, a pak jsem přešel Meka, Duplex, a pak jsem tam vlastně stáhnul vlastně z Dešvamber do toho dýna. Takže do bermudského trojúhelníku. Tak, přesně. Jak na to vzpomínáš, na tady tu dobu, na ty vlastně jako večírky, noční život a tak? Ale vesměs jako dobře, že jako nemám, jako samozřejmě nedokážu si v dnešní době teď představit, že bych po dvou tréninkách šel ještě celou noc poslouchat nějaký ožralý idioty, který jsou hrozně chytrý, že jo, tak to už se nedokážu představit. Ale v té době jsem se prostě dělal hezký peníze, byl jsem prostě mezi lidma, vlastně jsme byli kamarádi s těmi klukama na těch dveřích. Holky tam chodí, že jo, jsi jako v tom nějakém nočním životu prostě, jo, že jo. A potkáš spoustu, tam potkal jako spoustu jako lidí jako dobrých, takže ve smyslu jako nemůžu říct, jako, že by to bylo nějaký peklo. Ale samozřejmě jsem rád, že jsem z toho koloběhu pryč. Jasně. Co bylo nejhorší, co se stalo v Dýnovi? Naštěstí já u těch největších průserů nebyl, tam byly třeba fakt jako nějaký velký rvačky, a tam bylo i to jedno úmrtí, tam bylo přímo v Dýnovi, ale vím, že třeba kluky, jak tak tam někdo vytáhnul už a trefilo takhle vlastně sem od té vysílačky, že fakt měl štěstí, že to napálo takhle, takže asi jako mě se naštěstí všechno vyhlo tyhle věci. A jak jsi řešil konflikty, jaký jsi byl vlastně tady v tomhle tom jako řešení těch ožralých frajerů? No, já jsem jako naštěstí jako většinou, já jsem i splachovací v tom, když se hádám třeba přesně doma. A tak to bylo, že já jsem se s těmi lidmi hádat nechtěl, já jsem zavřel ty dveře, on do toho pak bouchal, tak jsem to furt držel a nechal se to být, že jako já jsem se s těmi lidmi nehádal. Protože já nemám rád hádky, jako celkově, takže já jsem se s těmi nehádal a proto já jsem byl úplně nejradši na šatně, já jsem dělal šatnáře, tím, že jsem dostal bundu, vydal bundu a byl jsem jako spokojený, no. Že tam se řeší ty konflikty. Mimo ty lidi, mimo ten hlouček a tu tmu a všechno. Přesně tak. OK, Matouši, čeká tě zajímavý rok. Co si hodně slibuješ, co je jako největší přání do téhle sezóny? No ale postupovat tou pyramidou, jako ideální plán je to vyhrát a prostě vybudovat ještě ten odkaz, který jsem vlastně jako budoval v tom thajském boxu, protože bylo jenom pár jakoby úspěšných těch boxerů, který vlastně jako byli jako já, protože já jsem se nikdy nebál těch výzev. Vždycky jsem bral ty těžší soupeře, tu těžší, trnitější cestu. Takže ideálně budovat dál ten svůj odkaz a to, co jsem dokázal v tom boxu, tak ty přetavit v tom MMA. OK, držíme palce, uvidíme se v Ostravě. Matouško, díky, jsi přišel. Já děkuji. A vy se koukejte i příště, koukejte se na Matoušku zápas v Ostravě na turnaj Oktagonu. 54, Oktagon 54, 2. března v Ostravě. Dík, mějte se, čau.